Stojíme před budovou mateřské školy Michalova. Budova je v havarijním stavu a je potřeba ji rekonstruovat. Městská část Líšeň se na této investiční akci, která je magistrátu města Brna, spolu podílí 10% a za těch 10% dostaneme nejen zrekonstruovanou školku, ale i přistavený nový pavilon. Nový pavilon bude vybudován v těsné blízkosti stávající školky a bude se školkou propojen. S novým školním rokem se provoz školky Michalova přesune do Staré Líšně, konkrétně do nově zrekonstruované budovy Orlovny a základní školy Holcova. Náhradní prostory pro provoz mateřské školy Michalova jsme dlouhodobě konzultovali s paní ředitelkou a tato varianta jim i nám přišla jako nejlepší možná. Jsem velmi ráda, že spolupráce s magistrátem města Brna na této akci přinese Líšni nové rozšíření kapacity míst pro předškolní děti.